Hele, odevřeš si to v televizi, rozumíš? No. Uděláš jenom cvak. Ty, co můžou pít, tak dokonce si k tomu daj pivo. Pak si to schováš zase do ledničky a je to. Nebo slivovici. Vás neblázně ven, co? Pak jsi divokej. Tak ahoj, přátelé, jak se máte při dnešní premiéře nového dílu, přátelé? Protože my dneska oprášíme jeden starý recept a my si dneska, kluci, uděláme utopence. Ale to bychom nebyli my, ano. Aby jsme do toho kupovali špekáčky. My si je totiž co? Vyrobíme. Vyrobíme. Míro, umíš už vyrobit špekáčky? Jo, no tak podle knížky. Podle knížky, tak mrkni do knížky, co tam je potřeba za ty, za materiály. 3 kg hovězího předního výřezu. Ano. 3 kg VLka a 0,8 kg bůčku. Tak a poslední, co je na vložku? 3,5 kg sádla životního. No a my potom, teda až si ty špekáčky uděláme, tak my je budeme dát do sklenic. Já jsem si, Míro, poslední dobou oblíbil tyto sklenice. Ano. To bylo za našich babiček, pamatuješ taky skleničky, určitě to taky doma máte každý. A mně se tady ty skleničky líbí v tom, že vemeš, zavřeš, krásně to je funkční. A dokud se nerozbije, tak je na furt. Přesně tak. Takže my to budeme dát do těch sklenic. Samozřejmě víš, pro koho je ta největší? No pro vás, ne? Ne, pro tebe, Míro. Pro mě, jo. Pro mě je ta střední a Kubovi tady stačí ta malinká. Ne, hele, zkoušíme to do všech, protože zase, když to uděláš do těch malejch, tak můžeš někoho obdarovat, někomu to dáš, tískaní se mu to vypadá hezky. No a ještě co budeme potřebovat? My pak budeme potřebovat ještě na ten lak, budeme potřebovat nějaký koření, nějaký ocet a samozřejmě, že budeme potřebovat hodně cibule dneska. Ale my v první řadě se musíme namíchat špekáčky. Takže přátelé, sklenice máme, všechno máme připravené. Jediné, co nám chybí, tak jsou ty špekáčky. Ano. Takže Míro, připravit maso na to, připravit kutr, koření si připravte, kuci, a rozdělíme špekáčky. Že si uděláme pořádný kvalitní špekáčky. Tak ven, co nakraje si to maso na malé kostičky, aby se to mohli předsolit a připravit se na ty špekáčky. Vládíko, ty už tady krájíš na vložku, jo? Paráda. Tak Kubo, prosím tě, ty si připrav koření, navaž si to. A samozřejmě, že recept i na ty špekáčky budete mít zase pod videem, takže nemusíte nic nikde hledat. Máte to hned pod videem v popisku videa. Není to na konci videa, ale přímo pod videem. Tak šup, váž to, jo, jedem. Zapni si to a vážíme. Kdybys nevěděl, zeptej se, jo? Prosím vás, někdo namažte ty gumy na tom kutru, jo? Ať to maže. Jedem, jedem. Máte poslední 20 minut na této škole. Takže nejdřív si vymíchám hovězí s kořením. Ano. Potom do toho přidám to vepřový. A nakonec to sádlo jenom 3x. Tak a mezi tím ještě musí přidat trošku led, aby si to chladilo, jo? Takže začne s hovězím, s kořením. Můžeme, Míro, dávej tam hovězí první. Máš to hezky přimrzlý, ať je to hezky studený. My máme všechno to maso předsolený, jediné, co nemáme předsolený, je to hovězí. Takže tady bude přidat trošku soli ještě a samozřejmě koření. Míro, necháš to chvilku vymíchat a pak tam přidáš teprve to vepřové, jo? Dej tam trošku ledu, ať se to chladí. Dej to velko. Míro, tady u těch špekáčků je důležité nemíchat to do 12 stupňů, míchat tak do 8, protože tam ještě pak budeš sekávat to sádlo, takže to se zase zahřeje. Takže tak do 8 stupňů, proto to máme perfektně podchlazené. Do 8 stupňů, pak tam teprve dáme seknout to sádlo. Tak jedem dál, pojď. Tak a můžeme přidávat to sádlo, seknout, jo? Míro, jaký by mělo být zrno toho sádla? Kolik milimetrů? Ve finálním, no? Takový 4 mm. 8 mm, ideálně, jo? Může být 6, někdo má radši menší sádlo, ale podle receptu československé státní normy je tam psaných 8 mm, jo? Jak to zjistíš, tu strukturu? Pamatuješ si to? Dám si takhle do dlaní, vezmu si vodu, uhladím. Tak to ukáž, zkus to, pojď, už to bude. Tak, ukáž nám to, Míro, jak to, na kameru hezky. Rozetři to. A uhladíme to. No, takhle pak bude vypadat struktura toho špekáčku. Já si myslím, že bys to už mohl nechat, jo? Jo. Takže do narážky jdem narážet. Zapojíme kabel, máme to tady hezky ze stropu, abyste ho to nezakopávali, viď? Když jsme to měli také tady natažený, pamatuješ? Jsme si má rozbili čuňu vždycky. Míro, pěchuj to tam, jako? Jak? Jako nemáš tisícovky mikrofon. Do polštáře. Jako tisícovky do polštáře, přesně tak. Tak.
Možná je to, a proč to pěchuješ, Miro? No, aby tam nebyl vzduch. Tak, správně. Dobrý, takže můžeme narážet. Máme střeva namočená, teplá voda v tom. Jedem. Takže my si odrazíme. Kluci, někdo jste dal tu gumu obráceně, jo? Ta guma je takhle obráceně. Musíte si na to dát pozor, jo? Pozor na to. Ta guma se musí dávat jakoby do Včka, jako když máš postavený V. Vy jste to dali přesně obráceně, jo? A je dobrý tu gumu mazat. Protože kdo maže, ten jede a vydrží nám to déle. Hlavně dávat na to bacha, abyste ji nedávali obráceně, jo? Takže do písmene V takhle nahoru, jo? A nezapomeňte namazat. Pušte mi sádlo, kuci, někdo trošku. Protože ona ta guma sice nestojí tolik peněz, ale může nám to vydržet díl, že jo? Takže máme sádlo ideální. Samozřejmě, že někdo používá potravinářskou vazelínu, taky není problém, jo? Tam vlevo někde musí být, ne? Ty vole, on je ještě stuží. Vazicí ne, ty vole. To je stuží. Nesmíš. Na ty střeva se dá vlažná voda, pozor, jo. Máme ten provázek namázaný, kuci. Miro, co já jsem měl? Jsme ho tam uklízeli. No, tak to bude někde zase uklízený mezi knížkama nebo někde, pak nám zendu. Tak, dobrý. Tak jedeme, jo. Naraž si to. Sniž si trošku rychlost, odraženou už máš. Provázek máme ven, co? Dej to tak na 30, jo? Tak, já ti to ukážu, pak pojedeš sám, jo? Musíš to pořád utáhnout. A jedeme, jo? Je to trošku víc ven, co? Ale zase. O, dobrý, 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 dobrý. Můžeš si to nepřerušovat, abys to neměl tak úplně tvrdý, protože jak to bude tvrdý, ono ti to pak může praskat do střívko, jo? Správně se špekáčky plní do hovězích kroužkových střev, ale my to budeme dávat do těch utopenců, takže my to stejně budeme vylupovat z ty šlupky, aby se to líp proleželo, takže nám postačí takhle vepřová, jo? Protože správně se mají dělat do hovězích. Tak máme provázek. Hele, vezmeš. Ukážeme si, jak se to váže, jo? Takže hele, vezmu. Malíček jenom začátek, hele, vemu. Je už na to prasko, to střevo. Neštěstí je u těch přírodních střev, že prostě občas se stane, že to praská, no. Ale s tím se musí jakoby počítat. Takže vezmu přes malíček, začnu ten začátek a jedu, jo. Kolik by měl mít správný špekáček centimetrů? 8, správně. Tam Vali říkala 8, slyšeli jste ji v dálce. Takže zhruba takovýhle špekáčky, jo. My, když to máme do těch sklenic, by se to vlastně nemuseli ani vázat. Mohli jsme to zatočit jako točenej. To jsme mohli klidně udělat, ale my si uděláme takovýhle pěkný špekáčky, ono to bude v té lahvi vypadat hezky, protože když to chceš pak někomu dát jako dárek, tak to musí vypadat hezky. A takový dárek potěší, ne? Kdyby si měl plnou sklenici utopenců. No už potřebuji nějaký kuci šup. Já to musím tady zakončit, protože se mi to tady roztrhlo. No a takhle si uděláme všechny ty špekáčky, jo? Takže kuci, pojďte někdo narážet a někdo pojďte vázat. Prosím tě, Venco, ty zatím vemeš ty sklenice, které máme, a vyvaříš je. Jo? A kluci, když vyváříte sklenice, tak důležitý je, když to vyvaříte, vyndat a nechat normálně okapat a uschnout. Neutírat to utěrkou. Jakmile to utřeš utěrkou, zaneseš tam bakterie a pak samozřejmě se ti tam začne dělat plíseň a tak dále. Jo? Takže je lepší to nechat okapat, než to utírat. Samozřejmě ideálně je myčka. Dáš to do myčky, vyleze ti to už suchý. Ale pokud to chcete, nebudete to dělat přes myčku, tak prosím vás, nikdy to neutírat utěrkou, nechat to okapat a uschnout. Jo? Jakmile byste to utřeli, zaneseš tam bakterii a je to špatný. Kdo vázal ten provázek, kuci? Pojď se. Musíš to utahovat, ne? Trošku. Jak to teď mám tady dělat? Ty kluku jeden. Já tady to dodělám, když už jsem se to začal, Mirečku. Omlouvám se, že ti tady překážím. Mě už je předeřátá udina, tak já potřebuji rychle to dá udit. Pak se s tím budete tady hrát. Ty, za ten provázek bych mu normálně poděkoval. Pěkná práce. Všichni ty fanoušci teď koukají na ruce. Jak to ten Míra váže, pojď. Jak to dělám špatně. Neděláš to špatně, pojď. Jak jste to dělal? Už se zapomněl, Míro. Já ti to ukážu. Hele, ty to máš na praváka, jo? Ano. Takže si to obráceně. Počkej, ty to máš takhle, dobrý.
Takže hele, vemu. Hele, vemeš. Jenom to protáhneš. Upravíš si to, jak to chceš mít dlouhý. Pak to utáhneš. Zase vezmu. Jak to chci mít dlouhý, tak tady to přehodím. Nebo podhodím. Podívám se, jak to chci mít dlouhý. Upravím. Přidržím. Utáhnu. Jo, ono se to jenom vůbec. Jenom se, no, to se jenom provlíkne, jenom takhle. Úplně to stačí, jo? Zase. A jestli to máš na praváka, tak to prohodím do druhé ruky a vemu to takhle. Takhle, zvenku, takhle, jo? Takhle, zvenku, takhle, jo? Nic na tom není, vidíš? A už se to tlačí do ty spirály. Jednoduchý, ne? Vyndej si to zatím, děj. Ty to vyjedu, jo? Nemusíš to mačkat, to jde samo. Takhle. Takhle upravím si to, jak to chci dlouhý. Zhruba takhle. Ne. Počkat, ne. Takhle je to dobře, no. Ale tu špulku musíš prolíknout tady pod tím. Jo. Dobrý. Co jsi udělal? Nic. Ty se věnuj tomu provázku, ať si nezamotáš mi do ruce, prosím tě. Nestali se o toho, jedu. Přeruš to, přeřízni to, udělej poslední, protože stejně se nám to na hulku pak nevyjede celý, jo? Jo. To už zakončí. Venco, prosím tě, strč tam náš mítr, tady ze spoda. Přátelé, fáze uzení. První hodinku, dvě budeme jenom osoušet, aby to hezky zaschlo. Až ty střeva nebudou vůbec vlhká, pustíme tam kouř. Zhruba na barvu, může to být hodinu, dvě, záleží na udírně. Pořád při těch 60 stupních, jo? 65 max. Potom zvedneme teplotu k těm 80 a špekáčky vlastně dojedeme teplotou. Někdo to může v páře, někdo to může dovařit ve vodě, někdo to dodělá teplotou v udírně. Potom je důležité ty špekáčky schladit ve vodě, studený, aby se nám právě nestvrkly. Dobrý, zavři to a jdem udit. Takže Lenco, špekáčky jsou hotové a dej to schladit do studené vody. Máš utěrku nějakou? Ať se nespálíš, jo? Tamhle máš na stole, podej si. Mítr už zahoukal, vyndejte mítr nejdřív, prosím tě. Pálí to, pozor. Tak, mítr vyndat. Ty si koukáš přes tvůj telefon na ten mítr? Jo. To je dobrá aplikace, viď? No. To je super, tak to vyndej. Chyť to za tu utěrku. Prajesky. To budou utopenci, Venco, co? To budou, já se těším. Venco, na co jsme zapomněli? Na ochutná. Tak to ochutnej, pojď. Ochutnej to, člověče, a řekni, jak ti to chutná. Chutnej fakt dobře, pane mistře. Chutnej dobře, no tak to je skvělý. Tak to necháme vychladit a pak to půjde do utopenců, jo? Super. Takhle teplý jsou. Tak přátelé, máme druhý den, špekáčky už máme krásně vychlazený ze včerejška, tak je vyndej, prosím tě, mrkneme na ně. No, vidíš to. Ale hele, Kubo, já dneska mám pro vás takovou challenge, no. Protože jsem koupil jináčí špekáčky ještě, aby jsme je mohli porovnat. Tyhle špekáčky znáš, ne? Znám, no. Víš, odkud to je? Z Globusu. Globusu. Ale já vám chci, kluci, ukázat, že i dobrý a poctivý špekáčky se dá koupit v krámě. Protože já teda, když si dokoupím špekáček, nemám náhodou, nevyráběl jsem, tak jdu a jediný, když si dokoupím, tak je v Globusu. A ukážu ti proč, protože chutná podobně jako ten náš a je jenom z masa. Jo? Samozřejmě, že jiný výrobci taky dělají dobrý špekáčky, ale já mám nejradši z toho Globusu, protože mám tam kamaráda, který tam míchá, navíc můj spolužák, který se mnou učil na řezníka, takže vím, jak to tam probíhá, jak se to dělá, takže se tady těch špekáčků vůbec nebojím. Takže vem nůž a ochutnáme a porovnáme to, pojď. Tak vyndáme jeden, pojď. Můžeme si klidně ukázat, kluci, ten nákroj. Vidíš, že oni mají trošku větší, jo? Protože to dávají do tlustších střev. Ty jsi tady taky, Vali, aha. Hele, a teď se podíváme na ty naše. Máme teda menší, protože jsme to dělali do menších střívek. A samozřejmě, že my to nemůžeme úplně se s nimi srovnávat, protože oni to kutrujou na velikánském kutru, kde mají víc otáček, takže to dokážou vyšlát víc. Takže se páš na tu mozaiku. Tak se na to podívejte blíž. Pojďte se na to taky podívat blíž. Je to jináčí rozdíl, no? Jo, když se podíváš, tak vlastně vidíš, že my máme trošku větší to zrno, protože by mělo být okolo těch 8 mm podle československé státní normy. Tady vidíš, že Globus to má hodně jemný. To jsou tak 3 mm, možná 2. Jo, my máme trošku hrubší, takhle by správně měly být ta hrubost té vložky. Ale nám o vložku nejde, nám jde o chuť a uvidíte, kluci, že se to dá hodně srovnat s těma našima špekáčkama, protože tam to dělají opravdu kvalitně. Tak pojďme ochutnat, jo? Takže my to ochutnáme, ale ochutnejte náš. Dáme asi náklidně půlku, já takhle po ránu nechci moc takhle se spát. Ale tady cítíš, že je to fakt z masa.
A když dáš globus, ta chuť je obdobná. Nebál bych se říct, že je to stejný. Mají takový jemnější, no. No, protože má jemnější samozřejmě tu vložku. A jak bych řekl, že na stejný úrovni, viď? Mm-hmm. Je to takovej ten právě ten špekáček, jak by měl být. Jak náš, tak ten jejich. Akorát teda na mě je tohle hodně jemný. Tak co? Že je to hodně podobný, viď? Mm. No, takže my vidíš, že dokážeme udělat vlastně stejný špekáčky. A když se tady podíváš na to složení, tak tady vidíš, že to je přesně jako u nás. Hovězí, vepřové a sádlo. Tady třeba dávají 30% sádla, my dáváme 35%. Jo, takže vidíš, že je to vlastně stejný. Akorát, že tam dávají antioxidanty a nějaký stabilizátor. A to je jasný, protože oni potřeba, aby to vydrželo třeba 14 dní. Jo. U nás my tam nedáváme žádný ty stabilizátory, takže nám to vydrží třeba 3-4 dny v lednici. Dobrý, tak já myslím, že to je, není to špatný vůbec. Není to špatný, no. Tak jo, hele, tak teď jdeme pokračovat dál. Musíme si z těch špekáček sloupnout to střípko a nakrájíme si cibuli. A samozřejmě si musíme připravit lák, teď si řekneme, jak ten lák připravíme. Tak jo, tohle sklid nebo to des a jdeme na to. Prosím tě, Kubo, Eda tady není samozřejmě. Jeden z vás, prosím tě, nakrájíte tu cibuli. Normálně rozpůlíš a nakrájíš ji na proužky. Ty začni oloupávat ty špekáčky a třetí míra zatím připraví ten lák. Kolik těch špekáčků tak? Já ti řeknu, jo. Vem bych třeba takhle. No. Tohle všechno oloupe, jo. Zatím tohle dáme do ledničky. My to loupeme, víš proč? Aby se to líp prosáklo a proleželo se to hezky, jo. My si teda připravíme lák. Míro, připravíš nám lák? Já ti řeknu jak, pojď. Připrav si větší kastrol a musíme ho převařit. Musíme udělat rychle, aby jsme ho měli studený a pak mohli zalejt ty špekáčky, jo. Tak, vy tady krájete, loupejte a my jdeme s Mírou teda připravit ten lák, jo? Míro, pojď sem, připravíme tady lák. Míreček. Tak Míro, my si připravíme lák, prosím tě. Ano. Tady máš 3/4 litru vody. Takže dáš 3/4 litru vody tam nalej. 3/4 litru. A na to dáš 0,5 litru octa. Takže půlku zhruba, no. 0,5 litru, jo? Odměříme. Tak si to odměř. To je jedna dávka. My si těch dávek uděláme třeba 3, abys měl hodně toho láku, jo? Ale jedna dávka je, prosím tě, 750 ml vody, 0,5 litru octa, 1 lžíce cukru, 15 kuliček novýho koření, 15 kuliček pepře, dáš tam 2 bobkové listy a hodíš tomu tak 5 feferonek, jo? My uděláme trošku pikantní. Takže a rovnou už to tam dáš, když to budeš povářet, jo? Ty feferonky. 0,5 litru octa. Tady, tak, 0,5 litru. Tak, dáš tam lžíci cukru. Žíci cukru, tady máme špetku cukru. Soli jenom. Žíci cukru. Máme, jo, tak. Ano. 2 bobkové listy. A teď tam dej 15 kuliček pepře a 15 kuliček nového koření. A pak tam akorát hodíš 5 feferonek a to samý uděláš znova, 3x. Počítej to pořádně, víš, že naši fanoušci umí počítat, 4. Dobře? No, právě. Pak ti to vyčtou. Tak Míro, dej to povaříme hezky, jo? Jo. Super. Terezo, tamhle co je v tom škopku, nakrájeme na kostičky. Tady? Jo. Tak děti moje, koukám, že se to loupe pěkně na pytel, co? Jak je to slabý střípko. Hele, tak půlku necháme oloupanou, půlku nebudeme loupat, protože bychom tady strávili na tím celý den. A necháme trošku díl proležet, třeba o 4 dny, o týden, jo? Takže hele, teď první řadě, co uděláte, tak je potřeba ty špekáčky naříznout. Špekáček vemeš a normálně takhle v půlce naříznout, ale nedořízneš to, jo? Hlavně opatrně, spíš takhle na stole. A takhle, přesně jak tady říká Vašik, do tohohle pak narvem cibuli, jo? Ty šlupky se zatím uklidte, udělejte si pořádek trošku a můžeme pokračovat. Tak a můžete to už skládat do té sklenice, jo? Prosím tě, nasyp si tam dolů cibule, trošku. Hoď tam klidně mezi to 2 feferonky ještě. A to je trošku pikantní, paráda. A narvi tam hned ty špekáčky. A zkus to jakoby trošku víc tam ducat, ať tam není moc zbytečně místa. Tady je výhoda potom, až tam nalejeme ten lák, že tu sklenici různě poobracíme a on ten vzduch z toho vyplave, jo? Takže se nemusí toho bát. No a budeme čekat na to, až nám vychladne lák a pak to zalijeme, jo? Aby ti tam nezůstala ruka. A víš, jak v Africe chytají opice, jo? Nevím.
Dají do mě nějaký zrní, má tam strčí ruku, nabere to a nemůže z toho vyndat ruku. Sklenička je přivázaná ke stromu a oni takhle chytnou. A ona to jídlo nepustí a takhle ji chytěj. Tak tam zkusíme na tisícovku a uvidíme. Tak. Přesně, zkusíme to na tisícovku a bude to to samý. Hele, máš tam dole, tam zbytečně máš dole místa, jako vidíš to. Klidně tam můžeš dát taky ty špičky, ty ořezky, jo? Nemusí tam být pořád jenom celý špekáčky. Můžeš tam dát klidně takový malinký ořezky. Zděláme úplně všecko, jo? Neboj se toho, ať tam využiješ to místo. Nech tam nahoře trošku víc místa, aby ten lák to celý potopil, jo? Nemůžeš to dávat úplně až ke kraji. Paráda, tak už čekáme jenom na lák. Takže lák se nám hezky převařil a teď ho necháme vystydnout. A můžeme zalévat i naše sklenice. Tak přátelé, my máme, lák máme studený už. A my teď můžeme zalévat. Nebojte se, kluci, že tam máte doma ten pepř a to nový koření, tak normálně i ty kuličky tam nalejte do toho i s tím, jo? Není to vůbec žádný problém. A nalejte hezky po okraj, ať je všechno potopený. Vypadá to hezky, co, Venco? No a ještě líp to bude vypadat večer u televize. Vy se podíváte, přátelé, to je nádhera. Hele, uzavíráme to. Utekli ti papričky. A potom, hele, prosím tě, abyste tam neměl žádný vzduch, tak to trošku jakoby zkuste poválet, abyste ten vzduch z toho dokázali dostat, aby byl vytlačit a byl až nahoře jenom. Vypadá to fakt hezky, ale. Hele, odevřeš si to k televizi, rozumíš? No. Uděláš jenom cvak. Ty, co můžou pít, tak dokonce si k tomu dají pivo. Pak si to schováš zase do ledničky a je to. Nebo slivovici. Vás neblázně, Venco, pak jsi divokej. A to je pěkná sklenice, vy. To normálně, když dáš někomu k narozeninám, tak normálně neurazíš. Neurazíš. Světový dárek. Hezky to vypadá. No přátelé, a my se uvidíme za 14 dní. Nejlépe to je dát do lednice a za 14 dní se uvidíme a ochutnáme. Vypadá to fakt krásně, podívejte se na to. Už je to krásně vidět, že to je krásně od toho octa, od toho láku hezky načnutý, že to hezky se to do toho střebalo. A ta chuť bude úplně úžasná, já tomu věřím. Tak přátelé, zkusíme nákroj, pojďte se podívat. Samozřejmě víme, že to jsou naše špekáčky, takže nepotřebujeme úplně. Podívej se, hele, to mám krásně. Krásně ta mozaika, jak tam je, vidíš to. Takhle, tak si to nakrájíme, takhle, kolik je nás? 4. A něco tomu chybí, kuci, ne? Chleba. Správně, rohly se tady k tomu nehodí. Takže my, já jsem tady nikdy měl v kapse, počkej. Já ho hned najdu. Nemáme chlebíček. Tak jo, já takhle ukrojím každému. Vemte si vidličku a jdem do toho. Je dobrý si to vzít třeba i s tou cibulí, jo. Já si tady na to hned hodím takhle cibulku. Jsem zvědavý, jestli budou pikantní trošku po těch feferonkách. Jdeme do toho. Tak zkutí do toho, přátelé. Jsou vynikající, hele. Já mám dát z tohoto cibulku ještě. Přátelé, vyplatí se s tou cibulí nešetřit, protože ta cibule je potom úžasná. Co? Já musím dát ještě jeden. Teda, vyplatil se 14 dní čekat, co? Tohle doma vyzkoušejte. A jestli můžu doporučit, použijte do toho pořádný špekáčky kvalitní, ne nějaký levnější, ale kvalitnější s velkým obsahem masa. A myslím si, že to se nedá na tom i zkazit. Přátelé, pokud budete chtít vysloužení toho láku, máte to hned pod videem. Bude tam i odkaz nebo popisek toho, jak se vyrábí špekáčky, jaký tam používáme suroviny a myslím, že to nemá chybu. Přátelé, pokud byste chtěli takový krásný skleničky, tak pod videem je taky odkaz, protože jsem objevil zajímavé stránky, kde tady ty sklenice mají, tak si můžete taky objednat takovou krásnou skleničku, protože fakt jsou super. No nic, přátelé, my tady máme ještě nějakou prácičku, kluci, co? My to musíme zbaštit. Teď se mějte krásně, nezapomeňte nám hodit like, odběr a zvoneček, aby vám uteče další pěkný video. A děkujeme za super, díky, že přispíváte na náš kanál. A budeme se na vás těšit u dalšího dílu, mějte se hezky, čau. Čau. A kluci, já jsem tu aspoň. Já tuhle. Na tebe zbyla cibule, Míro.